Tak. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Lucie Výborná. Lucí Výbornou jistě řada z vás zná z rozhlasu, z Českého rozhlasu, s tím šlehla, dělá teď televizi už taky. A je to zajímavý, protože to rádio to kriticky přenáší kamerama. Já jsem se párkrát na to díval, mě to totiž baví. Mě baví. No. Jste masochista? Ne, masochista. Mě baví to, že tam se s tím nepočítá. No. A vy tam sedíte a rozprávíte. A nejen vy, to je jiný pořad. A mě někdy bavilo se tam dívat, jak ty lidi tam fungují, protože oni to nevnímají jako přenos televizní nebo záznam. A chovají se teda někdy jako pěkně, nebo je to takový voyeurský zážitek z toho? Já jako nevzpomínám si, že já se tak strašně soustředím na toho hosta, jak jsme jako hodně blízko, tak se jako nevzpomínám na nějaký jako jeho mimoděk, pohyby. Ne, tam nejde o mimoděčný, ne, tam jde o to, že to, on je někdy zajímavý si porovnat, jak v tom rádiu to zní tak všechno dobře. Nebo to, a tam, když se na to koukáte, tak vidíte, tam loví něco pod stolem, nebo to, nebo sluchátka, gestikulace na zvukaře. Je to takový voyeurský, jako dívat se kličkovou dírkou trošku. No, já mám jako rádio úplně nejradši na světě, protože já jsem kinetický typ. Pro mě sedět tady 20 minut na pohodce je fakt těžká disciplína. No, nemusíte, budete za 10 minut vyřízená. No, to... Jo, ale jako dlouho se tu trápit nebudeme. Já potřebuji hodně toho pohybu, takže v to rádiu je to výborný, že musíte ten mikrofon jenom stínovat, ale tím tělem si můžete dělat, co chcete. Což a je to super. Tady taky? Jo. No, jestli máte potom nějaký kinetický nutkání, tak můžete mluvit a chodit při tom, to není problém já žádný. Já mám kinetický jenom... nutkání celý život, ale... No, no to jsem vám chtěl říct, vy totiž, Lucie, děláte vesměs všechno to, čemu já se vyhejbám. Ale opravdu, a my si to tady taky ukážeme. A já teda samozřejmě na to koukám s úctou a respektem a na druhou stranu si říkám, proč to dělá? Co na tohle? Co no, to je? To je trénink. To je prostě trénink. To je Emil a Jarmila, to jsou moji tréninkoví pomocníci. Je to tak podzim? Ale to je práce pro vězně tohle jako. Za to, že si vykrad samoobstup, budeš táhat pneumatiku tady po silnici. Jako to je mimi, to je začátek. Jo? Ale proč jste to dělala? No, protože v Antarktidě táhnete sáně a ty sáně mají 80 nebo třeba 100 kilo. A člověk to musí jako natrénovat nějak. No ale jak to má natrénovat, když tady není sníh v létě a člověk v listopadu odjíždí? No já bych si řekl, nemůžu to natrénovat, proto tam nepojedu. No, já jsem to jako chtěla vidět. Ale já jsem se dneska měnil gumy, to jsem vám mohl zavolat, že jo? To je v pohodě. Jako, a ještě navíc, když ty gumy taháte, tak samozřejmě v tom lese furt někoho potkáváte, že jo? A po asi 3 měsících tréninku už není hláška, kterou byste někdy v životě neslyšeli. Takový to slečno, hoří vám gumy, svezete mě prostě a tak dále. Co vám to manžel udělal a takhle jako hrozný keci. No ne, ale tak promiňte, tak dobře. Je to trénink na Antarktidu. Mm-hmm. Na Antarktidu tohle. Jo, jo, jo. Protože vy děláte ty póly oba, že jo? No, teď ten sever operují Rusové, tak tam se nechodí, teď, ale na jihu se dá. Teď jste byla na jižním pólu. Já jsem si to dával na Google, že se tam projdu Street View. Jo, a dobrý. On to vůbec nemá. Já jsem si říkal, dneska je tam ta Lucie, jak já se projdu po jižním pólu, abych věděl tak zhruba, co se tam děje. On to vůbec nemá a jenom jsem viděl průměrná teplota, co tam je asi minus 40 nebo... No tak tohle je na jižním pólu, jo? No pozor, to je ten nejkrásnější moment. Když přiletíte nebo no, odlítáte? Ne, protože já jsem šla Messnerovou cestou na jižní pól a to letadlo vás vyloží u kraje oceánu a pak máte 1000 kilometrů na pól. A teď to letadlo odletí a vy se postavíte, takhle se otočíte 360 stupňů kolem a není tam nic. Tohle, no, nic. No. Já bych řekl, dobrý, já hned zase nastoupím. Počkej, nikam nelítej, poletíme spolu. No, ale... Je to krásný, ne? Tohle? No. No, jako fotka dobrý, ale proč bych tam kvůli tomu jezdil? Zaprvé podívejte, já se na to dívám stejně jako vy. Tak proč bych tam jezdil? Já si řeknu, výborná mi to nafotí. A kde se potkáte sám se sebou? Já tady na venkově českým. No. Jo. No. Tam já jsem sám se sebou. A nikdo do vás nehučí? Mě stačí prostě, 70... Nebo stěžuje vás? Ne, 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 ne 70 kiláků od Prahy. Úplná Antarktida. Ale zelená příroda, květy, jabloně, krása, jo, ráj, já jo. Jsem v ráji. No tahle pustina, co jich tam dělal, bych se tam oddělal. Tam je to úplně super. Tam měl depresi. Ježišmarja. To jste vy, jo? No. No a to už je,
To je něco mezi váma a zvířetem už. Ježišmarja. Jako ono to úplně bez toho nejde. Protože... No tam, kdyby oni rozpuškou, tak to bylo hotové. Je, jsou tady ještě medvědi. No, je fakt, že někdy to bez toho nejde takhle. No. A kamarád mi říká, no dobře, a jak poznám, že seš to ty? No. A já říkám, no nepoznáš. No nepoznám. To nepoznáš. Ne, ale vy jste to měla vždycky. Já to, jak říkám, já tomu mám úctu a respekt, ale nechápu to. Jako elementárně to pochopit nemůžu, protože tam dojedete. No a co je za program? Jako? No, vezmete si ty sáně. No. A vyrazíte. Jo, a máte před sebou 1000 kilometrů naprostýho klidu. Nikdo ale tyhle roviny jako. No ona to není rovina právě. Ne. Jo, protože je tam mírný stoupání. U toho oceánu jste plus minus v bodu nula, nějakých 100 metrů zhruba okolo nad mořem. A ten pól je ve výšce 2800 metrů. Takže pomaloučku vlastně furt jdete do kopce. Dobře, a až tam dojdu? No, já tam nedošla. Jo, vy jste měla kašel nebo co? No, skandál. Prostě já jsem ušla půlku, pak už to fakt nešlo, takže... No, ale kdybyste tam došla, tak tam nějaká bouda? Kdybych tam došla, tak tam přímo na pólu stojí taková hnusná bouda. Je to taková velká šedivá věc. Tohle ne, to je záchod. To je jako... A že na tom si dávají tak záležet? Jak... No, já jsem došla jenom tady k tomuhle záchodu. Jo. Já a jsem... proč to tam je? Proč ne jamka? No, protože tohle je zrovna tak zhruba půlka cesty. Ono kvůli teplotě asi. No, hele, nechcete to dělat venku. No a taky to nejde, že jo? To nestihne. Ale jde, ale je to jako zlý. Je blbý, kdyby vám něco přimrzlo takhle. No. Tak pak to odsekávat perlíkem. Já mám pro vás dárek. Jo, no. Jsem rád, že pro mě. Tady... Já myslím, že pan Odvárka by ho nechtěl. Jo, no tak proto to dávala takhle, takže to uděláme. Odvárkovi jsem to dávala před představením, nechtěl to, tak mám pro vás. Tak to jste moc hodná, to vám moc krát děkuju. A teď mi, Honzo, řekněte, co si myslíte, že držíte v ruce? No, je to tak moje představa o tom, kam jste mohla dojít. No. Co to je? To je toaletní potřeba. Čistá? Je v pořádku. To je prostě, když... Jak toaletní potřeba, jako... Ne, když... No není to čistý. Ne, je tam kočkolit, tam je takový jako... Jo, když se potřebujete odskočit... No tam je prasárna nějaká. Není tam prasárna. Ne, moment. No to už je trošku stará prasárna, ale... Je tam je takový... Zavolejte paní uklízečku a doktora. Já jsem vám chtěla udělat radost. Já vím, no ale tak hovnama to nejde. Ale tam žádný hovna nejsou. A co je to? No to je kočkolit. To je taková ta pohlcující látka, která no, to, je pohlcující, to vevnitř ne? pohltí. Vy to vyhodíte na mráz a ono to zmrzne a pak si to dáte do těch saní a nesete si to sebou. Tohle je kočkolit, to bílý. Já bych chtěl, aby to lidi viděli, co to je za prasárnu. Je možná ještě z té předešlé výpravy z roku 2019, to se omlouvám. Jo, tak. Já tady nemám rukavici, protože já nejsem vybavený na tyhle chemické dárky. Prosím vás, tohle je kočkolit, jo? No. Už trošku starý, ale je to v pořádku. Mám to hodit na analýzu někam. Oni řeknou, to je Lucka, no. Když držela dietu. Ty, o dietě nemůžete vůbec mluvit takhle před takovýmhle výletem. Ježišmarja. Ne, a to už je vaše to spadlo. To za to já vím, a tohle to je co tady? Tam byl toaletní papír, ale nevím, proč tam není. Protože se využil tady jako a schnil. No, on tady je, jako, ale... Je jo, to jo, jo, taky... a je tam i vlhčený ubrousek, podle mě, takový jako... Se vás, je takový promiňte, setíček. Vypadá jak vzpomínky na Fučíka, nebo něco takového. Ale tohle, co je tohle? Jako... Tohle, můžu se podívat? To je fakt Fučíkův moták, to je zajímavý, kde se to tady vzalo. A tohle je jako toaletní papír. Ne, v tom byl ten toaletní papír zabalený, to je taková rulička, aby to vypadalo hygienicky, jako. Tamhle to, no, v tom no, to no. bylo. No, jo. A tohle je jako na celou dobu, nebo... Ne, to je taková průměrná denní zásoba. Denní zásoba, co si berete se, ale to tam není potřeba, ne? Jo.
se tam člověk vymrazí někde a je pokoj. No dobře, tak ale teďko, kdybyste tam došla, tam jsme to nedořekli, tak tam je nějaká chajda, to bude nějaký vědci a klimatologové, no, tam studujou, že jo, teploty a tak dále. A tam se jako dá bejt teda, nebo? Tam je taková velká krabice, polární základna Amundsen Scott. Američani jako nemuseli stavět na polu, ale postavili přímo na polu. To je fakt vošklivá věc. Za tou krabicí je takzvaný ceremoniální jižní pol. Tam ty, co dojdou, je taková krásná křišťálová koule, tak se tam vyfotějí, že jako došli, mají to. A fotějí se tak, aby za nima nebyla ta krabice. Fotějí se takhle do té pustiny, aby to bylo jako celý hezký. No a pak ta logistická společnost tam má takový malej kemp, kde teda mě zanechali chrchlat ve stanu, než jsem mohla letět zpátky. Zase letět zpátky. No, ale tak, kdybyste byla úplně zdravá, tak vy byste s těma sáněma šla jak dlouho? Celkově? No, jako od toho letadla tady na ten pol. Od toho letadla na ten pol. Já jsem to měla spočítaný tak zhruba na nějakých 50 dní. 50 dní bych šel se sáněma. Mírný stoupání. A říkal bych si, tohle jsem potřeboval, než zemřu. Víte, co byste se o sobě všechno dozvěděl? Ať já to vím. Já si v tom jenom listuju, ale mezi stromama v Česku. Já si myslím, že právě jako v tom teplíčku a v tom já nejsem pohodičce. V teplíčku, já nechám se tím na zahradě, na mě fouká. A nechám mi pár kapek, aby mě tak jako to... No, ale že když vás to takhle jemně svlažuje, tak se o sobě moc nerozvíte. No. Ale já nepotřebuji o sobě tolik, vědě, mě zajímají druzí. Já sebou za stolik nežiju, já tam jaksi se uzavřu do takový klauzury. Jo. A je mi dobře. No, ale já byla taky v klauzuře, to bylo super. No, ale vy jste to dělala vždycky, tohle jste lezla po těch horách, že jo, severní pol, tam jste byla. Ne, já jsem byla na Špicberkách. Na Špicberkách, taky no. Strašně. Tam jsou medvědi. No, ty jsou i na Slovensku. No, to je pravda. To jako není potřeba kvůli ním. Stačí, tady je 3 hodiny a máte medvěda, ale... No ne, ale vždycky jste jela do těch nevlídných krajů, do vejšek, že jo, tam jste dokonce se pamatuju dělala ty zpravodajství o tamtud, že jo. Pravda. Vysílala ze stanu. Mě třeba stan deprimuje, že jo. Fakt. No hrozně. A víte, že... Písek, bordel, furt všude. No jo, ale v té Antarktidě nic, že jo. A navíc, v té Antarktidě je fantastická věc. V tom stanu, když je teplo a ten můj stan je tmavo-červené barvy, tak i když je venku třeba minus 20 nebo minus 25, tak vy se můžete v tom stanu slíknout do spodňáru, protože to sluníčko se do něj tak opře, že najednou prostě sedíte v prádle uprostřed Antarktidy. Ale to, a je kvůli to tomu, abych seděl ve spodňárech ve stanu, že bych se plahočil takovou dálku, no. Když to můžu udělat u Sázavy, kousek od baráku. A tam bude ta špína. A tam můžu dokonce chodit ve spodňárech podél řeky. Takže, už jste to někdy dělal? No tak já bych to dělal, oni mě to nechtějí proplácet. Ne, ale tak je to kuráž vaše a je to vášeň, jako k tomu mám respekt. Ale pro mě je to bytostně cizí, neumím vlastně. A ještě to cvičení předtím, to je mučivý, že jo? To je mučivý, to je fakt mučivý. Poznámky jsou mučivý, ty gumy jsou mučivý. Když už máte ty 3 gumy za sebou a jdete, tak to už je fakt jako těžký a... To vypadá, že stěhujete pneuservis nějaký. Je to tak, no. Já jsem všem těm lidem, co jsem je potkala, tak když už se ptali, tak jsem říkala, já pracuji v bohem zapomenutém pneuservisu a to mám zrovna no, teďka přezouvám. To jsou starý zásoby no. A já to chci odvíc na sever. No a teď mě řekněte, a teďko jste se pustila do televizní talk show, tak vidíte v tom už nějaký rozdíl? Jako pro vás, myslím, samozřejmě. Máte těžkou práci. No, tak to je jako zvláštní svět, ale je to zajímavý, tak v tom rádiu tam jste doma, že jo? No. To děláte. Co jste živa? A úspěšně. No a teďko ta televize, to je takový jiný svět, že jo? Úplně. No. Že v tom rádiu, jako tam člověk může klesnout na nějakou intimitu a zeptat se třeba i na něco jako... hodně seriózního, co opravdu potřebuje vědět, tak tam sedí vědec nějaký nebo ano. Důležitá persona, tak člověk jako zajede na tu hloubku a má tu intimitu a můžete si to tam povídat a ty lidi to sdílejí třeba doma, v koupelně, v autě a tak. A tady ta intimita úplně nefunguje. No, fungovala. Jsme viděli s tím pytlem, že jo, prostě nezabralo to. Ne, ale to je před publikem, to byste musela dělat talk show bez publika, ty se dělají intimní. Jo. No? A zase to je škoda, ne? Tady bez pana Odvárky. Ne, tak já bych nechtěl dělat intimní, protože Odvárka by se tak v životě nedostal mezi lidi, ale... ne.
Já miluju to, že to je s lidma. Když chcete dělat intimní, já nechci dělat intimní talk show. Co vás vedlo k neporozumění a takový. Ale když se to dělá, to dělá bez publika, aby to mohlo být intimní. Protože s lidma to nikdy moc intimní být nemůže. No. Nebo odsuď, podsuď. Ne, no tak to jste se na rozdíl mezi rádiem a televizí, tak já se v rádiu vyřádím, že tam se fakt chci něco pravda, dozvědět. No. A v televizi prostě zkouším posvím, no. No tak ono se to taky můžete dozvědět a necítíte se tak komfortně jako v tom rádiu. Máte pocit, že před těma lidma... Že na vás někdo kouká. No, no, no. A vy máte taky ten pocit, že se na vás někdo dívá. No já v to doufám. Představa, že tu sedí a koukají na druhou stranu, to by mě odělalo. Ale... Tak to je rozdíl někdy formátu a tak dále. No ale tak je to dobrodružství, ne, to vám nevadí. Ne, dobrodružství je senzační. A hlavně jako, když uděláte chybu, nikdo neumře, že jo? Ne, to opravdu se nestane. A na těch horách uděláte chybu jednou a je to. No to je další důvod. Tak podívejte, i ty horolezci, vždycky na to koukám, taky sůc to a říkám si, proč jako? Ale dobře, tak ty chlapi aspoň, ale... Třeba, že žena se takhle tejrá s těma pneumatikama a dává si vlastně takový fyzický jako nálože, to je mi na tom divný. To je taková soukromá, já si potřebuji hrát pořád. No. Je to soukromá hra, jo? Nenechá mysl prostě skornatět a tělo prostě se jako nerozjede úplně nikam. Pořád to máte trochu pod kontrolou. Že? Když jste jako já a potřebujete se pořád hejbat, tak a vlastně... tak proč se nevylítáte na zahradě nebo něco? Já mám malou zahradu. A co tomu říká váš manžel, partner? Zvykl si. No co mu zbývá, chudák. Ale zase já bych se snažil vás třeba fyzicky zaměstnat. Já bych jako krumpáč, lopatka. No, přeházej ty cihly, drahoušku, a tě ti dobře. Jako, když máte tu potřebu, tak bych pro vás dal ty fyzické úkony nebo výkony. No a to by vás nebavilo asi. Já potřebuji ty kulisy. Já potřebuji, aby se ten obzor jako otevřel, protože v tu chvíli, když se to otevře před váma, vy ne, jo? Ale já prostě úplně mám chuť se rozběhnout. Pozor, to místo, kde já sedím, je otevřený. No ale nikam nepoběžíte, že jo? No ale já mám otevřeno pořád. Jo. Že já nečekám, až se otevře. To je otevřený pořád. A já rozjímám v tom otevřeném. No ale teďko druhá věc, jak dlouho to trvá, když takovouhle výpravu realizujete? Jak dlouho? No, rok se musíte připravovat. No. Rok připravovat, no a pak ta samotná? Pak ta, jako když už tam jdete, tak těch 50 dní plus minus. 50 dní? No, no, no. Jsou dva měsíce? To jsou dva měsíce, no. A to ještě riskujete, že pak budete volat do rádia, že vám neletí letadlo. A teďka, jak jsme všichni zvyklí, že víme, že pojede vlak, autobus, letadlo, že poletí prostě přesně v tolik. A v tolik maximálně má půl hodiny zpoždění. Mně se v tom rádiu jako hrozně špatně vysvětluje, že prostě je 4 dny bouře a to letadlo prostě neodletí. A já se nedostanu. No to chápu. No a ono, já jsem na to koukal, to je takový starší letadlo. Je to takový, no ale je poctivý. Já vím, no a pak... Představa, tak já tady dožiju, ty vole. Já tam s tím jdu, ale... No to jako na to bych myslel. Tak to musíte být připravené. Že když už tam jdete, tak musíte být připravené, že se třeba k jim nevrátíte. Ne, tak já jsem ochotný padnout někde tady na louce, ale že bych si kvůli tomu vyrazil tadyhle do ledárny, abych tam pak zůstal viset kvůli blbýmu letadlu. A pak by byly výpravy, hledáme Krause, tady někde zmizel. Že jo, a pak by byly typy, ne, spíš tadyhle ho hledejte na týhle rovnoběžce, tady viděli nechty a pak už ne. To ne. To tady v zemském ráji na pohled. V té Antarktidě to je v pořádku, jo? Tam vlastně neuvidíte nic, že jo? Ta, před váma se ta rovina rozprostírá, ale když budete náhodou někdy chodit po Nepálu nebo po těch Karakoramu, po těch vysokých horách... Tam já letos se nedostanu. Kdybyste náhodou viděli v ledovci zamrzlou látku třeba, nebo kus něčeho, nikdy se to nesnažte vytáhnout. Protože... Já pak vytáhnu někoho kompletního. Přesně tak. Ježišmarja. Nebo jenom kus ruky třeba. A vy jdete na jednou, je sukínka. Kostičková. Ježišmarja. Možná paní učitelka to mluví. To je strašné. No tak ono, to vím, a speciálně čím vejsede, tím víc je šance, že tam budou nějaký takovýhle výstavy, že? No, a některé výstavy tam sedějí třeba jenom. Ale už... Jo, že vy řeknete dobrý den a pak zjistíte, že on tam sedí 30 let už.
Ježišmarja. No, na některých horách se to dokonce říká, u té báby v té modré péřovce zahni doprava a pak už se říká. Jako tam sedí bába v péřovce nebo leží? No někde, já teď bych, jako kecala bych, ale... No trošku kecat můžete. Dobře, no ale nevzpomnu si, na které to bylo hoře, ale ještě tak jako 2-3 roky zpátky tam fakt někdo seděl v nějakým rozhodujícím momentu, kdy se obracíte už jako směrem nahoru. Takže se říkalo, u té báby zahni doprava a, je jo, a hned za dětkem dolů. No tak ono je to i pro psychicky otrlý teda. Je, no tak to by člověk do vás neřekl. Vy musíte být hodně otrlá. Já nevím. Nebo jako kurážná, takže tohle vás jako... Ne, tohle nevadí, protože to je součást té hry, prostě jo. To je jako v pořádku, ale jako některé věci já tady ve městě špatně snáším. Jo? Aha, to chápu taky. No a kam se chystáte? Já budu teďka strašně hodná. Chystám se být hodná. To je úplně nejhorší otázka pro lidi, co jsou hodně aktivní, když třeba ten horolezec sleze z té K2, že jo, a všichni říkají, a kam půjdeš příště? Protože on má jako pocit, že musí být nějaký příště. A přitom chcete být v tom svém obzoru na té zahradě, aby tak jako jemně pršelo, že jo? No, nic se nedělo a tak dále. No, takže já budu hodná, budu pracovat v rozhlase, budu dělat výbornou show v televizi a pak se uvidí. Takže plán žádný nemáte teď. No, já bych se do té Antarktidy ráda vrátila, ale... Do Antarktidy. Mm-hmm. Já jsem to nedošla, tak já bych se vrátila, abych to jako došla. A mě by zajímalo jenom tak obecně, vy to budete vědět, rozdíl mezi tím severním a jižním pólem, jako pro takovýlo... V Antarktidě suchý mráz, takže pohoda. Máte suchý spacák, můžete si ho vyhodit ven, můžete se na něm válet, je to jako docela příjemný. Minus 40, ale suchý. Když to na severu hned všechno to peří, je to vlhký, prostě občas se tam člověk propadne do vody, že jo, nepříjemný, medvědi lední, dole na jihu nic, prostě můžete jít kilometry, nikoho nepotkáte, super. A nahoře na severu je to trošku jako náročnější. No. Klimaticky i že se může objevit zvíře. Jo. A vejšky? Dole na jihu ta mocnost ledu na pólu je 2800 metrů, takže tam člověk jako pozvolna stoupá. Záleží na tom, z které strany k tomu pólu jde. No, abych to jenom obcházel. No a na severu to není kontinent, že jo? Takže tam člověk vlastně je na kře a driftuje. A tam, když člověk chytí špatný drift, tak jde pořád k tomu severnímu pólu a on se mu jako vzdaluje, což je strašné. Čekajte, jak blbej drift? Ta věc se hýbe, že jo? No. No, a teďka vy potřebujete... Dobře, takže já musím jít takhle jako, nebo co? No, hýbe se to s váma, to znamená, že se vám jako trošičku hýbe i ten pól. Jo, to znamená, že se víc... No, když ho mám před sebou, tak... Že se víc nadřete, když se ta věc jako hýbe. Na to výhu se vám nic nehýbe. Tam se maximálně ten jižní pól se pohybuje jako v rádiusu třeba desítek metrů. Mm-hmm. Já jsem byla strašně zklamaná, jsem přišla k ceduli, kde bylo napsáno geografický jižní pól, tady to jako je, a já říkám, a to je tady, a byl tam jeden pán vedle mě ještě, taky polárník, a říkám, ne, to je tady zatím, a tam byl takovýhle špalek, vrazený do země, no máš špalíček, a teď já na to koukám a říkám, to je ono? A on říkal, no to je ono. A to si strčíte do kamen, to polínko, jo? On říkal, tady je to jako úplně, letos je to tady, mi říkal tak vítězně, a říkám, no. Vyznačený jižní pól. No ale ten severní, když říkáte, že se to pohybuje, tak se to pohybuje i s váma, no tak přece, když se to pohybuje i se mnou, tak jako to dojdu, když tam mám zacíleno, ne? No, dojdete, ale bude vám to možná trochu díl trvat a budete muset pořád vlastně jako si to tím kompasem hledat. To umíte dobře s kompasem, jo? Musíte umět dobře s kompasem. To trošku vypadlo z hlavy, mám pocit. Azimut a tyhle ty... Jo, tam je to potřeba. Si azimut. No, můžete mít tu GPSku, to jsou ty moderní věci, ale když se zatáhne a přijde taková ta bílá mlha... No, tak to dostanu. Nejdete, že jo, protože nemáte, protože máte v sáních jenom zásoby prostě na těch počet dní. Jo, ještě zásoby, tam takže vlastně není nikde žabka, nic. Nic. Nic, prostě nic. A když to nestihnete, tak prostě musíte se dropat. A na kolik dní máte zásoby z průměru? No my jsme si počítali tak i s rezervou na nějakých 54. A máte dost jídla na ten den? Máte strašně jídla, protože 8 hodin... No ale pak už jíte tvrdý, ne, takový? Ne, to si jako uvaříte, ale... Jo, takhle to já nevařím. Ne, pozor. Olala, zápala. Tohle je vaření, který zvládnete i vy.
Normálně rozpustíte sníh, máte takovou jako přesušenou stravu. Váží to hnusárny. Jako. Právě, že ne, je to skvělý. Teďka no. Už se to lepší. Byly to hnusárny, fakt se to nedalo jíst, a teďka je to skvělý. Takže si rozpustím sníh, abych měl vodu. Do toho dám. Horká voda, zaleju to a najednou mám svíčkovou, špagety. A to by mě zajímalo ten obchod, já už si to dělal doma. No, ne. Pozor, můj kamarád pozval svoji přítelkyni jako na večeři a teď jako panika, že jo, budu muset něco uvařit. Nevím co. A vařil Antarktidu, no. A normálně zalil prostě a měl kuře korma s rýží a normálně na to zbalil. A kde se to dá sehnat? Já to nemůžu říct, to je reklama. Aha. Ale ona jí šlo asi hlavně o hlad, ne? Ona byla nadšená, že se najedla tahle ta přítelky. Protože říkáte, že jí na to zbalil, na kuře dneska zbalit, to je opravdu virtuos. Ne, pozor. To vypadá, že přijela se Etiopie možná, ne? To je kuře korma s rýží, to je indický pokrm, velmi lahodný. No dobře, a to se nějak jmenuje jako cestovatelské pomůcky nebo něco takového? No to normálně v takových těch outdoor shopech si to outdoor shopech. Jo. A když tam přijde, řeknu, já jedu na Antarktidu, kde máte žrádlo, tak oni mě řeknou. Přesně, úplně přesně. No tak to já si to najdu. Lucie Výborná! Lucie, tady máte... Děkuji.